mojí kuchyni. Tentokrát si spolu připravíme česnekovo-syrové rohlíčky. Je to vynikající k čemukoliv, jestli máte salám nebo jestli máte salát. Je to dobré i tak, když si to sníte jenom prostě jako jenom taková chuťovka na snídani, na večeři. Takže se do toho pustíme a uděláme si nejdříve těsto. Tak, tady máme polohrubou mouku. Tak, tady máme mixéry, který jsem si připravila a všechny ingredience do toho vložím. Tak, nejdříve mouku. Teď si tady dáme heru. Tvrdý sýr nastrouhaný. Trošku soli. A předem připravený kvasek. A umixujeme těsto. A jedno vajíčko. No a zpracujeme si teďkom těsto. Máme tam všechny ingredience. Prosím vás, do těsta nikdy nedávejte studené mléko. Dejte si tam vždycky ohřáté mléko a roztopené maslo nebo heru podle toho, co do těsta dáváte. Nedávejte tam nic, co je z ledničky. A pokud máte v nějakém chladnu i mouku, kde máte chladno, tak si ji nechejte přes noc venku, ať ji máte prostě takovou pokojovou teplotu. Nikdy do těsta nedávejte nic studeného. Těsto máme připravené. Máme ho zpracované a teď si ho necháme vykynout. Já si ho vždycky trošičku posypu moukou polohrubou, ale ten křížek tam dělat samozřejmě nemusíte. To asi dělám jenom proto, že to mám po babičce zase. Přikryjeme a dáme na teplé místo. Tak těsto máme vykynuté a teď budeme pracovat na rohlíčkách. Takže posypeme si tady tenhle ten můj plastový val. Vezmu si vykynuté těsto a pokusím se to rozvalit tady do tohoto tvaru. Mám tady různé tvary, takže podle toho, který tvar chcete, podle toho si to můžete rozválet. Thank you.
a zbytek si vytlačíme rukou. Teď si těsto rozkrojíme na klinky. A těsto si potřeme utřeným česnekem se solí. Nemusíte to mít úplně špičkově rozetřené. Jak se to povede, tak to bude stejně, se to dostane do toho těsta. Tak máme potřeno. A proložíme si to anglickou slaninou. A rohlíčky postupně srolujeme. Uložíme si rohlíčky na plech. Pokmínovat, můžete si tam dát cokoliv chcete, může se dát aj nějaké semínka, dýně, cokoliv máte rádi, já si to masité,
posypu, nasyte si posypu kmínem a hrubozrnnou sůl. Můžete si to posypat makem, čímkoliv, co byste chtěli, nebo co máte rádi, tak tím si to posypejte. Necháme si to znova vykynout, mezi tím si zapneme troubu a počkáme, až to vykyne a začneme péct. Takhle to vypadá, počkáme, až nám to vykyne, až se nám zahřeje trouba a budeme pokračovat dál. A máme rohlíčky hotové. Jsou to rohlíčky česnekovo-syrové, a vlastně mají tam ještě aj anglickou slaninu anebo čisté. Můžete si tam dát, jak už jsem říkala, parek, co kdo bude chtít. Jsou to takové jenom chuťovky k vínu. Můžete udělat radost svoji rodině, svým známým. Takže vyzkoušejte, uvidíte sami a můžete dát vědět do komentářů. Takže komu se videjko líbilo, palečky nahoru, sdílejte je, na komentáře budu odpovídat. A už teď se na vás zase těším, co si pro vás připravím. Mějte se hezky, ahoj!